A byl tam jeden malý chlapec, kterýho jsem and viděl. I couldn't believe my eyes. A já jsem nemohl věřit svým očím. He had no arms. Neměl ruce. He had no legs. Neměl nohy. I couldn't believe it. Já tomu nemohl věřit. It took me a flashback in my mind back to when I was here. Najednou mi to úplně bleskově připomnělo ten flashback, ten návrat v paměti na tu chvíli, kdy jsem byl akorát takhle na tom kraji. You want to know what would have helped me here? Víte, co by mi tehdy pomohlo? You want to know what would help you where you are? Víte, co vám pomůže tam, kde jste vy teďka? If someone 10 years or 20 years older than you comes through those doors and looks you in the eye, vy pokud někdo o 10 nebo o 20 let starší prošel už to samý a podívá se vám do očí and went through the same circumstance that you're going through, a prošel stejné okolnosti, kterýma procházíte vy, and as they look in your eyes they say don't worry, I know how it feels, I love you and everything's gonna be okay, a řekne vám neboj se, já vím, co se děje, já jsem to prošel, mám tě rád a všechno bude v pořádku. That is more worth than money. To má větší hodnotu než peníze. That's hope. To je naděje. That money cannot buy. Kterou peníze nemůžou koupit. A miracle. Zázrak. That is priceless. Který má nevyčíslitelnou hodnotu. When you don't get a miracle, když nedostanete, neobdržíte zázrak, you can be a miracle for someone else. Vy můžete být tím zázrakem pro někoho dalšího, pro někoho jiného. You have an alcoholic father? Máte alkoholického otce? I'm sorry. Otce alkoholika? I can't help you.